Jsou Vicha předobrazem budoucnosti K-popu? A tímto vás vítám u nové epizody K-pokecu, kde se zamyslíme právě nad tohle s tou chystanou JYP skupinou a pořadem A2K, ze kterého vznikly. Jsem tu já, Adi, a má partiačka Elizabeth. Ahoj. A rovno tak na tebe hodím. Jaký máš vztah téhle z té skupině? Víš o ní? Měla jsi tak nějak jako, že o ní povědomí, nebo to šlo kompletně mimo tvůj radar a vůbec si nevěděla, že se něco chystá? Upřímně šlo to úplně mimo mě. S tím, že kdybys mi ty nenapsal, že něco takového existuje, tak ani o tom nevím asi doteď. Ty jo, to je zajímavé, ale přičemž jako máš takové povědomí o nových chystaných skupinách z těch velkých agentů? Třeba když se chystali NMIX, tak to si zaznamenala, ne? Jo, to jo. Zajímavé, přičemž jako mně přijde, že JYP se snaží tu skupinu jako hodně promovat. I takhle počtem zhlédnutí, když viděl souběžně vlastně Niji projekt Season 2 na tvoření vlastně bratrské, nebo jo, jsou to bratrská skupina k Nijiu, tedy k japonské skupině takhle od JYPho, akorát chlapecká oproti Nijiu logicky, tak tahle ten projekt nebo pořád A2K na utvoření pro Ameriku nebo pro globální sféru jako K-pop skupinu, tak ty epizody měly mnohem na YouTube větší zhlédnutí než právě k Niji projekt Season 2, což logicky a s tím, že to globální, tak jako to mělo to globální publiku mnohem blíže než něčemu, co je takhle jako pro Japonsko, takže to chápu. Ale právě jsem si říkal, jako, že v mnoha ohledech se to dostane k lidem takhle jako mnohem víc. A já osobně jsem se o to zajímal skrz to, že já rád takhle jako inklinuju k tomu, k té sféře toho, že vzniká nějaký global pop, byť je pravda, že to je tady jako termín, který začal se používat jako ve formě toho, že prakticky každý druhý pořad je teďka jakože tvoření nějaké global skupiny, ale mimo to, že takhle jsou označovány všechny skupiny, všechny, většina posledních pořadů za nějakou dobu, tak u tohohle jsem si řekl, jakože tohle to není ala, jak bylo Boys Planet prezentováno, hele, tvoříme tady jakože global skupinu a máme tam jakože možnost, ať se tam přihlásí každý. Jako z celého světa, že to nemusí být jako dělaný nějak podle etnika, ale tady to bylo, že JYP vyloženě jako jel do Ameriky, kde sám byl jako součástí toho castingu a nabíral tam takhle v podstatě zájemky, někteří by se do téhle skupiny chtěli dostat a šlo tam z toho jako působit, že tohle to fakt bude jako pod tím slovem jako global fakt tomu jako dostávat, ne že jenom otevřeme ty castingy, ale pak to stejně moc global nebude. A já celkově takhle za pozorování K-popu nějakou dobu jsem si mohl jako všimnout toho, že tyhle ty přesahy na tu globální sféru tam byly již nějakou dobu, ale logicky to ne vždycky vyšlo, když se takhle právě nějaký cizinec chtěl právě, nebo abych to řekl přesně, neaziat chtěl dostat takhle jako do K-popu, ale to bylo skrz to, že to takhle zkoušeli jako společnosti, které neměly to velký jméno a vždycky právě, když se takhle něco dělalo v K-popu, tak nebo měnilo, tak když opomenu samotný vznik K-popu, tak jako pak v budoucnosti to hodně udávala velká trojka. Po případě pak vlastně se dá brát jako Hype Corporation, který tak nějak přerostlo nejenom velkou trojku a celé K-pop dohromady. Takže to je již dnes taky jako dobrým ukazatelem. Ale právě by třeba Hype America ve spolupráci s Geffen Records takhle chystali, nebo už dochystali jejich takhle skupinu taky podobně koncipovanou, která vlastně pochází z Dream Academy, tak tam mě strašně odradilo to, že A2K bylo fakt koncipovány, hele, máme to jako survival show, která je dostupná na YouTube, takže je dostupná všem. Ta třeba často mě strašně irituje, když jsem se takhle chtěl dívat na Loud, tak jsem si připadl k nějakým roce 2009, když jsem se snažil koukat takhle na nějaký seriály, anime a podobně na různých pofiderních stránkách a nebylo to úplně snadno jako dostupné, ještě to víc z titulky dostupný, to taky bylo jako peklo takhle ten Loud celý pořádně najít a s dobrými titulky a kvalitním překladem. Což právě ta přístupnost JYPho, že to je vlastně takhle jako dostupný na YouTube, takže to může legálně kdokoliv jako shlédnout. A i tak, jak je to koncipovaný, že globálnímu publiku nebo fanouškům jako prezentovat klasickou survival show, která může mít na epizodu hodinu a něco a víc, by bylo krapet nepraktický, protože jako žijeme v době, kdy hlavně mladší publikum, na který je tohle to tak nějak dá se říct cílený, nebo je ta skupina tak jak koncipovaná, že to bude hodně takový mladistvě založený, tak jako v době tady sociálních sítí jako je čím kratší content, tím lépe, takže jim prezentovat, že tady budeme vysílat dvouhodinový epizody by nebylo nejlepší a tím, že to prezentovali takhle, jako že to je kolem půl hodiny
a má to vážně skvělý, svěží tempo, tak jsem si říkal, že ne, že jenom to zkusím, nebo to tempo jsem myslel, že jsem to zkusil, ale jinak mi to jako přišlo takový velice přijetivý, tak jsem to zkusil a byl jsem až překvapen, že na to, jak vlastně tyhle ty pořady nemám rád, jediný vlastně pořad, který se mi tak líbil, byl Loud, tak tohle to bych řadil asi hned po Loudu, protože tím, jak je to pojatý, tak mi to velice sedlo a bylo to, jak jsem řekl, to tempo bylo velice příjemný, bylo to stručný, jasný, JYP tam dával skvělou zpětnou vazbu, kterou jsem právě na ně měl rád takhle v Loudu. A co víc, když jsem to právě tady přirovnával k tomu Dream Academy od Hype America a Geffen Records, tak ti to koncipovali strašně, že já se tady k tomu ani nechci moc jako vyjadřovat a dostávat, protože abych to tady zbytečně jenom kritizoval a jelikož jsem to nakonec ani nekoukal, tak jako co jsem já, abych teda to nějak hodnotil, ale proč jsem to ani nekoukal, bylo to, že mě odradilo, že ono to působilo, že to taky budou vydávat takhle na YouTube jako JYP, ale oni se rozhodli, že to budou dělat jako formu, že člověk musí sledovat jejich sociální sítě, kde budou vycházet nějaký takhle jakože obsah na sociální sítě, pak budou vycházet performance videa z vystoupení, jako co se tady v těch pořadech takhle připravují, pak na jiném kanále budou vycházet se komentáře od nějakých těch, dejme tomu, trenéru nebo tak, takže to není si člověk, kdo prostě sedne a pustí si nějaký video na půl hodinu, nebo oni pak i ty A2K epizody ve finále pak jako ještě třeba 50 minut nebo 45, tak dobrá, není to úplně fakt jako, že bychom se drželi kolem těch 30 minut. Zase je fakt, že některé epizody byly pod 30 minut, takže se to tak hezky vyrovnalo. A to bylo, že když někdo chtěl sledovat Dream Academy, tak musel vlastně sledovat nespočet jako Insta profilu a kontrolovat to, aby mu nic neuniklo, což vlastně s algoritmem sociálních sítí není úplně nejjednodušší. Kontrolovat YouTube a nejenom, že si dáš odběr na jednom kanále, že musíš kontrolovat těch kanálů víc, že oni si založili nějaký jako plus kanál nebo něco takového. A já jsem si řekl, hele, byť mi to přišlo zajímavý a zajímal se o tady tyhle ty skupiny, tak úplně jsem jako fakt neměl chuť si tady v podstatě všechno tohle to napříč celým týdnem, protože ono to bylo jako, že oni si tě vyloženě snažili držet tu tvou pozornost celý týden a já si radši fakt jednou v týdnu prostě sednu, pustím si to, nebo to A2K vycházelo dvakrát týdně, takže jako jsem si dvakrát týdně nebo jednou týdně sedla, pustil jsem si dvě a bylo to v pohodě mnohem snesitelnější než tady nějaký Dream Academy, kde jsem vlastně i tak nějak zpětnou vazbu od lidí, co to sledovali, že to působí strašně odosobněle, což vlastně velký prim vlastně těla z těch pořadů je to, že fanoušci sledují růst té skupiny úplně od začátku a můžou si k těm členům utvořit nějaký vztah, což tady, když to bylo u toho Dream Academy tak strašně rozházený, tak jako tam ten člověk k tomu vztah neměl. Ale u A2K jsem si ten vztah utvořil a seriózně za poslední dobu z toho, co teďka nám tak nějak různě debituje, a já to nazývám ta čtvrt a půl ta generace, že to je v podstatě ten přechodný období mezi čtvrtou a pátou generací, jak jsem tady před nějakou dobu zmiňoval, že od New Jeans počítám tu čtvrt a půltou generaci, která tady tvoří předobraz pro tu pátou, tak víče je něco, co mě zaujalo nejenom tím pojetím a proč jsem na to byl zvědavý, ale že si to jejich tvorbu jako pouštím a seriózně si říkám, že by se tady hodně lidí jako ohání nějakou jako pátou generaci, že už to začalo s tímhle, s tím a s tímhle, s tím a podobně. Proto já se snažím takhle jako ruku v ruce, že to je spíš taková čtvrtá pultá. Tak já si říkám, že podobně jako u Stray Kids se dá brát, že oni jsou takový ten velký start pro vlastně čtvrtou generaci, tak tohle to by mohla být jako Weecha, protože já už jsem tady víckrát takhle zmiňoval, že si myslím, že právě budoucnost toho K-popu může být v těch sférách, že podobně jako jsme měli období, kdy se vlastně do K-popu dostávali ne Korejci, aby to Asiati, tak vlastně se dostaneme do fáze, že se tam budou vlastně dostávat ne Asiati kompletně a že se tohle bude promovat víc a víc. A kdo je ten, právě jak jsem tady zmínil z téhle epizody samotný, kdo by měl tenhle tu změnu tak nějak nastavit, než právě ať už Hype Corporation nebo někdo z velké trojky, tak právě JYP se toho tak nějak ujal a dělá to v té nejlepší možné formě, jak ten pořad byl tak nějak prezentovaný, že je všem jasný, že výchova a mentalita státu východní Asie je si blíž k tomu, jak funguje K-pop a jak ten K-pop trénink je zamýšlen a on to na to hrál fakt jako velký apel. Hrál tam i apel na to, že když je tam třeba jim dává nějakou zpětnou vazbu a tak, takže je musí je prezentovat jako tým, i mi to řekl, že hele, nebudete to tady jako soutěž, když budete všichni společně snažit a já uznám za vhodný, je zde možnost, že budete debitovat všechny. Tím pádem on eliminoval tu možnost toho, že někde na západě zvykem jako takovej spíš individualismus a
to zaměření se spíše na své solo, když tam tu možnost máš, tak on tohle to chtěl jako odstranit, aby právě nedávali prim sobě, ale aby to vyloženě koncipovali, hele, půjdeme jako tým, co spolu bude debitovat. Což se mi strašně jako líbilo, že v podstatě tohle mohl být jeden faktor toho, jak jsme právě v předchozí nějaké epizodě tady spolu zmiňovali, že když takhle na západě chce někdo z té skupiny a la One Direction jako jít solo, tak to spíše končí tím, že z té skupiny odejde, než by jel souběžně. A což tímhle s tím on to vlastně JVP tak nějak jako obešel nebo jim dal za vyučený, je obeznámil s tím, že takhle to v K-popu jako nefunguje, že tam jde o tu celistvost, když takhle debituje člověk skupinu. A v mnoha ohledech teda mě tenhle ten pořad jako zaujal a i se právě zajímám o tu skupinu a říkám si, že tohle to by mohlo být fakt perfektně jako případ toho, nebo že to je případ toho, kdy to perfektně vyjde, že tohle to implementování neaziatu do K-popu bude podáno tou nejlepší možnou formou a zároveň se to k tomu tak nějak jako, že míří, že Stray Kids, ne, já nerad říkám, že někdo něco takhle jako nutně jako odstartovat, že to musíme brát od jeho debitu, a spíš to beru, že Nujin jsou takovým asi nejlepším příkladem toho, od kdy se ta vlna k té páté genec začala tak nejvíce přibližovat, proto to nazývám čtvrtou a pultou, a u Stray Kids to tak nějak beru tím, že debitovali začátkem toho roku, tak to beru, že když někdo debitoval jako krátce před ním, v tom roce 2018 před nimi, tak to taky stále beru jako čtvrtá generace, ale je beru jako ten první to velký jméno, který z té generace takhle jako je hned od toho počátku. Podobně jako to mělo vlastně SM takhle se svými skupinami, dobře s HOT vlastně K-pop započali, pak vlastně v druhou generaci tam máme Dombangshinky a v třetí generaci EXO, že vždycky takhle v těch skupinách vyšlo tak nějak na začátek toho roku. Tak pro tu čtvrtou to tak nějak beru, že tím, že z NCT se to tak nějak trošku protáhlo, že vlastně s tím se roztahovali z Unity, ale nedebitovali ve čtvrté generaci až teďka do Rise žádnou jako kdyby chlapeckou skupinu, tak se to tak nějak pomyslně ujal JYP a řekl si, že teda nebo on to takhle logicky neprezentoval, protože to nemá zapotřebí se ohánět generacemi, ale od Stray Kids to tak nějak beru a právě Stray Kids měli taky svůj takhle pořad vlastně koncem té třetí generace ještě ve 2017 a mi to přijde, kdyby Vicha mohla být tou, jak to říct, neříkám, že budou a la Stray Kids, ale podobně jako, že si pak zpětně v budoucnu třeba řekneme, aha, takže Víča vlastně takhle začala 2023, vlastně koncem té čtvrté generace, kdy už se blížil k tomu finále, proto, finále té generace, proto já to označuji, že ta jejich tvorba je taková a la 4,5 generace, akorát stále to není jako jejich oficiální debut, tak jak měli vlastně Stray Kids taky něco v rámci svého vlastně pořadu, když takhle něco vydávali a pak až jim vlastně vyšlo jejich debut minialbum, což takhle přesně se chystá teďka na začátek roku 2024, že bude debutovat Vicha. A já si říkám, že tohle je fakt takový ten, nebo že by to mohl být ten krásný jako příklad toho počátku té páté generace, že by mohla Vicha nastavit takhle nějaký, jak když předobraz tomu, že nejenom po té hudební stránce, že tam vidíme tu inspiraci z New Jeans, která tam tak nějak že si vede v tom konceptu 4,5 té generace, a která nám ukáže obraz pro tu pátou generaci, ale že i po té společenské straně, jako nebo po té nehudební stránce, že podobně jako druhá generace byla o tom, že se do K-popu začali dostávat takhle jako nekorejci, ale stále Asiati. A byl tam ten boom po asijských státech, který tak nějak vykopla BoA první a půl té generaci, tak takhle si myslím, že by JYP v podstatě mohlo jako ukázat jako příklad toho, hele, takhle se perfektně dělají jako kdyby tyhle ty global pop, lomeno K-pop pro globální, lomeno americkou sféru a vlastně od následujícího roku, jak Vicha bude debutovat, by to mohlo být takovým krásným, že se i další společnosti, které nejsou tak velký, budou tím inspirovat a že to budou dělat tak, jak by se dělat mělo, protože mně fakt přijde, že oni ještě nedebutovali, ale já jsem sám překvapen, že jinak mě hudebně sedí, mám k nějaký vztah, což je právě díky tomu pořadu určitě, to nerozporuji, ale splňuje to i ty aspekty toho, jako jak představit nebo jak přivést takhle jako neaziaty do K-popu a jako já se na ně jednak těším a druhá, jako si říkám, jako, že to fakt tak strašně perfektně vyšlo. Máš takhle nějakou ty zpětnou vazbu na tyhle ty skupiny a na to, jak jsou takhle koncipovány? Jako určitě, já bych tak jako doplnila jenom s tím, že jako já jsem o téhle skupině nevěděla, nebo spíš jsem jenom slyšela název, s tím, že jsem si myslela, že to bude další jako prostě klasická K-pop skupina. Mm-hmm. To je jako, že, co, vlastně, že jsou plný neaziatů a takhle, to jsem se dozvěděla až potom, co jsem to začala jako víc zkoumat. A v podstatě, i když jako já v tom nejsem v takový hloubce jako ty v podstatě, tak bych řekla, že mě docela zaujalo i ten koncept, že hodně takovýchhle z těch skupin, co se dělá tady ty globální v podstatě, tak jsou to buď fanmade
Což jako ty nemají žádný základ úplně v K-popu, jako v tom, že by tam měli ten trénink nebo nějaký ten systém. Jenom se snaží třeba zpívat v té korejštině. Potom tady máme jako ty, co už jsou pod nějakou agenturou korejskou, který jako v K-popu už fungují, třeba Black Swan, ale prostě ty jsou takový nešťastný, že se nějak jako jak tím, jak jsou pod tou menší agenturou, tak nejsou tak známí, nebo tak se zatím neprosadili. No a teďka tady máme vlastně JYP, s který v podstatě bych řekla, že to tak jako nejlíp uchopil, s tím, že on tam vlastně řekl, hele, chci to dát do té Ameriky, nebo vlastně spolupracovat s tím, aby tam byla v jako americká skupina, tak tam dáme vlastně jenom ten systém toho K-popu a toho tréninku, prostě tak, jak to děláme normálně s těmi korejskými holčinami a zkusíme, co, jak to bude fungovat. A v podstatě to funguje tím, že hele, oni zpívají v angličtině, ale i když slyšíš ty jejich alba, aniž bys viděl vizuál a to, tak máš prostě pocit, hele, a to je korejská skupina, prostě máš tam ten základ v tom K-popu a slyšíš ho tam, to není jako, že by nějak jinak odbočovali tím, že se to jako týká té Ameriky. Takže bych řekla, že to je jako fakt dobře uchopený, že ten K-pop se jakoby posune v to, tímhle směrem, že to se nemusí jako zabývat jenom asijskými lidmi. Právě, jako jak ty jsi zmínila ty různý předchozí pokusy, jak to byly buď jako jednorázové projekty, nebo že to byly vyloženě skupina káči, jako skupinka K-pop faniny, který si řekl, že teda zkusíte si takhle udělat skupinu, nejenom taneční, ale že budou mít svou vlastní tvorbu a jsou pod nějakou jako společností, která jim spíš jako poskytuje jako takhle nějaký prostor, nebo jim pomůže jako s tvorbou té hudby, že jim to udělají a tak, nebo že jim poskytují studio a podobně, natáčecí prostory třeba zařídí, to já nevím přesně, jako oni mají takovou udělanou logistiku, ale právě jak já často říkám, oni se týkáš tam snaží dávat tu korejštinu, ale právě jak já jsem tady často říkal, jako K-pop by nedefinoval tím, že je v korejštině, protože ne všechno, co je z Koreje nebo v korejský, je hned jako K-pop a ano, tím, že to pochází ze státu, kde mateřština toho státu je korejština, tak bývá často v korejštině, ale není to pravidlo, podle mě, když takhle K-pop skupina udělala jako originální skladbu v japonštině, tak to stále K-pop je a přesně takhle by to mohlo fungovat v té angličtině. Tam jde jenom o to, že ty členky jsou, jedna je dokonce ta korejská američanka, takže Kaylee ta korejsky umí. Ostatně jako se učí, protože ví, že tam v té Koreji nějakou formu fungovat budou, podobně jako třeba Ninjiu, právě jakožto skupina pro japonský trh, taky tak nějak funguje v té Koreji, takže jako to aniž by byly kompletně jako odtrženy. Ale tím, že teda ta angličtina je jejich mateřština, tak je to jako přívětivější a co víc, jako já bych tomu tě neprezentoval, že korejština je jako, pardon, že nebo takhle. Já si myslím, že už se nám tady ukázaly jako případy, že skladba nemusí být v angličtině, aby byla celostově populární, ať už tady vezmeme Gangnam Style, po případě Despacito a tak jako, že se to dá jako probořit. A i K-pop samotný se dá ukázat to, že lidi vlastně poslouchají jako takhle po celém jako světě, to je pravda. Zároveň ale ta angličtina, mě to skoro až přijde, že to není nutně jako jazyk, jakože cílíš na danou jako lokalitu, ale že to je v podstatě takový, jak když pojetí, jako, že to může, jako, že to je takový jazyk celého světa svým způsobem. A ano, ne každý rozumí angličtině, takže jako tam stále ten aspekt je, ale proč jim brát vlastně tu jejich mateřštinu, už to jejich mateřština jako je. Právě jsem třeba zvědavý, jako jak to budou koncipovat ta skupina z Dream Academy, kde tam vyloženě jsou členky, jako že tam byly jako francouzská, Němka, nebo tak dávám nějaký náhodný jako země, nebo tam dokonce byla i Slovenka. Oni teda mluvili všechny jako spolu anglicky hádám, takže hádám, že i ta tvorba takhle bude jako zamýšlená, ale už tam máš ten aspekt, že to není mateřský jazyk toho člověka, což ano, jako hodně K-pop umělců se naučilo nějak jako třeba tu korejštinu časem, ale měli tam ten zádrž, že třeba dřív neměli tolik jako částí, když debitovali, což jako, když tady ta možnost je, jako tak proč jim ten jako jazyk brát a jak říkám, jako K-pop není o korejštině, možná tam tu korejštinu někdy zakomponují víc, někdy méně. Oni v tom pořadu právě taky měli pak i kola, kde by třeba dřív tam vystupovali jako s anglickými skladbami nebo anglickými verzemi, tak pak tam jako měli jakože skladby, kde museli jako, no, ukázali, že se učili ten korejský text, takže jako, když jsou třeba nějací takhle jako fanoušci, kteří to berou, že hele, K-pop by měl, lomeno musí být korejský, tak tady k tomu jako se snaží tak jako
nějak jako jít těma s tím lidem jako na ruku, byť já s tím názor nesouhlasím, tak jako když ho někdo má, budíš, a právě tady na tom vidím, když se člověk ten pořad podívá nebo zhledne ho, že je to fakt tak dobře promyšlený, tak dobře udělaný, a já přeju té skupině jenom to nejlepší. Jediné, co bych takhle jako vypíchl, je, že já nemám rád šestičlenné složení, a to z toho důvodu, že co se týče choreografií, tak oni jsou celkově liché čísla lepší pro pracování s choreografií, byť jako je pravda, že i se sudým se dá jako takhle nějak pracovat, a musí ten choreograf na to jako myslet, že tam má tu sudou číslovku, což u těch lichých je to takový jednodušší, že na tohle to nemusí člověk myslet, může tu choreografii jako vymýšlet i bez tohle toho aspektu, na který by musel jako neustále mít jako takový, když nějakou upomínku na mysli. Což když už bych měl brát takhle sudy čísla, tak jako preferuji už třeba tu čtveřici, popřípadě 8 a la 80, že tu šestici, asi tím, že jako mám pětičlenné složení jako fakt hodně rád, tak je ten šestý tam vždycky ten, co tak jako přebývá od toho jako složení, které je, jako, že si vždycky řeknu, ty, oni by mohli být perfektní v pěti, a ten jeden tam jako navíc, že třeba když vidím osmičlenné složení, tak si taky můžu říct, že to je o jednoho oproti sedmičce, ale tím, že sedmičku nemám rád tak jako rád jako pětičlenné složení, tak je to v podstatě pro mě tak nějak pomyslně jako tři navíc od toho mýho vysněného nebo mýho oblíbeného pěti. Tak mám rád ještě tři členy, ale vím, že tři členy se už dneska tolik nedělají, a nutně jako skrz to nemám jako, než bych neměl rád čtyřčlenné složení, je to stále sudý číslo, ale s tou čtyřkou se ti pracuje při té tvorbě choreografii trošku jinak než u té šestice, kde tam máš toho šestého často takhle zakrytý v té choreografii a tak, což u té čtvrky jako bys musela spíš dělat choreografii pro tři členů a toho čtvrtého tam je tak jako dohozený, což tak často nebývá. Tady zabíhám úplně jinak, jenom jsem tím vlastně vším chtěl říct, že když pak byly jako finální kola, tak já jsem víceméně souhlasil ze vším, jako kdo byl takhle nějak jako vyřazen, že jsem si i už v začátku říkal, že si nejsem jistý, jestli tam ta členka, co tam má být, jako na tom vůbec má, že by potřeboval další trénink a podobně. Jedna členka pak, která měla fakt jako skvělý hlas, Melissa, ta odstoupila sama z nějakých osobních důvodů, což je její věc. Já si osobně myslím, že by tam JYP možná i nechal, že ona by byla ta sedmá členka, protože jí měl hodně rád. Ona tam hodně takhle jako prezentovala, že ve svých skladbách takhle, co měla, že si takhle vydávala nějakou hudbu sama, jakože to, než by byla populární solistka, ale že si v podstatě sama takhle udělala nějakou hudbu a natočila si k tomu videoklip a vydala to, tak hodně tam jako takhle jako i ve svým vlastně povídání nebo rozhovorech s tím, že JYP jako reflektovala svůj vztah jako takhle s otcem a tak, což mu bylo strašně blízký, protože sama vlastně dcery a prožívá si tím, jakože vychovává teďka nějaké dcery, a takže se do její role z té druhé pozice toho se tak nějak jako vcítil. A šlo tam jako cítit, že co týče jako dovedností má velký potenciál, takže tam by bylo otázku, jestli fakt on nezamýšlel, že jí tam možná budeme jako tu sedmou členku, akorát tím, že ona odstoupila, tak už se nutně nechtěl jako cpat, že tam někoho do té smyčky dodáme. Jenom tedy u členky Kendall, tam jsem se tak trošku jako zamýšlel, že na mě působí jak taková ta typická K-pop faninka, která si řekla, hele, tak já zkusím tady na casting a uvidím, jestli to zvládnu. To jsem jediný takový jako trošku problém, že jsem si nebyl s ní jistý. Pak jsem ale zjistil, že ona má strašně zajímavý takhle aspekt, co se týče jako osobnosti, který člověk odhalí až po delší době, aby stále dovednostmi si myslím, že není na tom tak dobře jako ostatní, byť tady je teďka faktor toho, že oni už nějakou dobu trénují od té doby, co ten pořad nejenom byl dotočen, ale i odvysílán, takže jako se mohla dost zlepšit. Ale to byla jediná členka, kde jsem si tak trošku říkal, jako nevím, že tím, že teda nejsou sedmičlená, ale šestičlená, jak jsem si říkal, tyjo, tak ona je přesně ta jedna, která mi tam přebývá. Přičemž když jsem si říkal, dobrá, když si řekl JYP, že ji tam nechá, že v ní vidí jako nějaký potenciál, což je taky aspekt, který jsem se naučil takhle při sledování Laudu, že my vidíme vlastně jenom to, co je sestříhaný, a teď nemyslím sestříhaný, ale Boys Planet, kde tam dávají zbytečně jako dramata, sestříhy, že někoho třeba ukážou v horším světle a tak, teď myslím jako, že tím, že to vidíme jenom skrz obrazovku, třeba Loud ten byl fakt jako nezaujatý, ten byl prezentován tak, jak ti jedinci jako byli, a bylo to jako upřímný. Tak jako přes tu obrazovku člověk nezachytí úplně všechny kouzla daného jedince, co on může mít takhle v konverzaci a tak, což logicky hraje faktor toho, že čtu titulky a nerozumím korejštině, ale Vladu tam měl taky JYP takového jednoho favorita, kde jsem si říkal, já rozumím, proč JYP má tak rád, ale já si myslím, že by potřeboval hodně tréninku, což on se rychle zlepšoval, ale
Dej, když se na to podívám, tak oni stejně ještě 2 roky nedebitovali, takže už se hádám, jestli asi zlepšil. Takže si říkám, že možná JYP viděl i tady v Kendall, tady tuhle tu, jako kdyby potenciál, nebo jak to podat, takže jako jsem zvědavý, jestli i tam budu překvapen. Je teda pravda, že oni tam mají členky, který zvládnou repovat, ale není to takový jako repování, že by člověk si úplně řekl, wow, to je repování, jak, nebo jak jsou jenom rozhodněné z Idol, ale ani nenutně jako repování, když si vezmete členky v NMIX. Je to takový, jako, že fakt, jak já mám rád termín Sprechstimme, tedy takový mluvení do rytmu, a tak asi něco na to ten způsob. Zase na druhou stranu, oni ani New Jeans nutně nemají jako nějaký reperky a vlastně celá tady tahle fáze 4,5 generace je v tom vlastnom duchu, jako, že ten rap už není takovej apel, jak byl třeba dřív, takže to nutně nevadí, ale v jiných takhle, jako co týče pěvecky a tanečně, moje favoritka vlastně byla, co týče zpěvu Kaylee, ta nejmladší, a kde byly taky kontroverze podobně jako u Kokiho v Laudu, že je ještě moc mladá podobně, a byť není Kaylee jako Koki, to se nedá srovnávat, tohle je to jako moje láska ke Kokimu je tak vysoká, že to takhle se nedá podat, ale u Kaylee mi tam hrál takový podobný aspekt jako u Kokiho, že ona když byla na tom svým castingu, tak z ní šlo strašně cítit, jak ona je fakt moudrá na to, že nejmladší, jakože ona jenom když tam s JYP mluvila, tak ona působila strašně uvědomile a i mu říkala, jakože no, když zpívám takhle, tak používám vlastně dech jako kdyby z břicha, když mluvím, tak to, jakože takový fakt niance, jak člověk má dýchat při zpívání, co se člověk učí, když je v nějakém tréninku nebo už je nějakou dobu zpěvák, tak to ona měla zmáknutý tím, že se o to sama zajímala, sama se to doma učila, jsem si řekl jako wow. A pak na taneční stránku jsem tam měl favoritku Lexus, která se tam taky dostala, nebo přezdívala taky Lexi. A tu jsem jako rád, že se tam zvládla, protože on JYP tak trošku dusil a našel jsem takový zajímavý názor, že já jsem teda se nedíval na pořad, který tvořil Twice, ten se jmenoval 16, že? Tak tam vlastně hodně lidí říkalo, co koukalo na 16, že Lexus je jak taková Momo ve Twice, že JYP taky tu Momo dusil, v 16 jsem slyšel, skrz to, že v ní viděl ten potenciál a chtěl, aby ona na tom zapracovala. A když se na to tak zpětně dívám, tak jako jde to tak jako působit, že i tak asi tohle to viděl v té Lexus. Ovšem má třetí favoritka, to byla Gina, která vlastně byla známá tím, že je korejská francouzská, nebo jak to podat, a nebo jako na jejich tváři vidíte, že, jako, že tam má ten korejský nebo asijský vlastně šmanc nebo vizáž, ale žila i ve Francii, tak asi nejsem jistý, jestli tam teda jeden z těch rodičů asi byl tedy, jo, to logicky dává smysl, když jako šla na ní vidět, že je míšená, že? A každopádně ona byla známá i tím, že ona dokonce v JYP i několik měsíců trénovala a že pak odešla právě, aby se mohla účastnit tady tohle z toho castingu, tak zkusila takovou jako kdyby svou druhou šanci. A u ní jediné si říkám, že je škoda, že ji tam jako fakt nedal, že by to bylo jednak sedmičlenná skupina a druhá, ona byla, šlo tam z ní cítit, že má za sebou ten K-pop trénink a že je taková relativně všestranná, nevím jak tam hodně jako asi, oni tam hodně jako na rap jako tolik jako nehrál, tam spíš jako byly nějaký sem tam pasáže, ale nebylo to jako kdyby člověk si řekl jako hele, tady máme nějaký hip-hop unit nebo něco takového a la 17, jako to takhle nečekejte, je to takový v tomhle z tom ohledu jako jak říkám v téhle vlně a la New Jeans, celý ten pořad nebo i ta skupina nejspíš bude. Proto jsem to přirovnával jako ten předobraz, že to je v předobrazu páté generace a že by s nimi mohla začít ta pátá generace. Každopádně u Ginny tam jsem si jedině řekl, že to je škoda, protože to byl ten můj třetí favorit a ona se fakt jako i snažila. Chápu JYP, že z ní cítil až moc, že to dělá, hele, já, že to nedělá tím stylem, já mám talent a tady ti ho ukazuji, ale že to dělá takovým tím, že fakt chce prokázat, že na to má a že se snaží až moc, že to mohlo působit jako, že to trošku přehrává. Zase na druhou stranu si říkám, tím, že oni už teďka nějakou dobu trénují, tak by se tohle dalo jako dopilovat, protože ona ten talent jako na to má a potenciál. A bylo by to zajímavé, že tam i taková členka je, která si vlastně tím tréninkem předtím jako prošla, že by to byl takový zajímavý příběh pro tu skupinu, nebo jako, no, pro členku té skupiny. Ano, asi se tam máme jako členku Kaylee, která je ta korejská Američanka, což mi takhle toho korejského člena tam je podstatný, protože když se takhle učíte těm korejským mravům nebo jak ten K-pop funguje, tak jako je tam dobrý mi toho člena, který vám řekne, hele, tady se musíte jako uklonit, děkujeme za tohle, to chováme se takhle a tak jakože tam máte, nepředpokládám, že Kaylee bude jako nejmladší lídr, byť jako ona svou osobnosti jako na to relativně fakt má, ale
Je to dobrý tam takový Oshana mít, a ano, je tam sice Kyrie, já jsem si říkal, nebylo by na škodu tam mít jako Oshana navíc, takže ne, že bych chtěl Kendall vyhodit, ale když bych měl přistoupit na to, že JYP tam chce Kendall, tak měl vzít i Ginu, to je fakt jediná moje taková výtka, jinak bych s tou skupinou byl jako spokojen v tom vlastně pojetí, jak to zamýšleli. A já jako jsem na ně jenom zvědavý, doufám, že se nepletu, protože, jak říkám, K-popu tady nějakou dobu pozoruju, nějaký roky, a tohle z toho mě přijde fakt jako situace, že by to konečně mohlo být, že by to mohlo být předobrazem tomu, co vlastně nám tady K-pop se v budoucnosti chystá, jak jsem tady mluvil v 61. díle o NewJeans, celkově jsem tady vznik historie a budoucnost K-popu už taky hodně probíral generace, takže to tady asi nemusím opakovat. Každopádně, máš ty něco na mě, takhle stran tady tohle z toho, jakožto nezasvěcenýho diváka, nebo zaujalo ti něco z toho, co jsem já říkal? Jak jsi teďka mluvil o té Gině, mě jenom jako tak zavádí, jestli třeba to není myšlení tak, že to přesně chtějí udělat jako čistou tu skupinu, že jakože čistý papír pro tu skupinu, že právě nemají žádnou historii v tomhle tom. Víš, že to třeba mohl být ten rozhodující faktor, proč ji tam nakonec nevzali. Jo, zase oni i jiné členky už takhle nějakou svou hudbu jako vydali, jakože... No já jsem myslela, jakože vyloženě má jako něco spojeného s tím K-popem, jo, víš, jakože vyloženě měla ten trénink pod JYP, víš, jo, jakože... Že nechtěli někoho, kdo tam, že to má být v podstatě, jo, takhle, Jako jo, je to fakt jako možný, že to tam hrál ten aspekt toho, že... On to nikdy JYP nedal znát, logicky by ani nemohl, ale je možný, že... Protože když to zase jako říká, že tam mají někoho, kdo ještě ten trénink potřebuje, a pak někoho, kdo už ten trénink má, tak by logicky bylo jako lepší vzít toho, kdo má ten trénink, že jo, jakoby. Ale jestli tam třeba právě nehrál ten faktor, jo, ty jsi měla trénink, ale už pod naší jako agenturou, jakože, ale pro ten K-pop, ne pro tuhle skupinu v podstatě, víš, jakože. Já tomu rozumím, jak to myslíš, a já se nad tím zamyslím, když taky dám pak vědět, když bych došel k něčemu dalšímu, tak to tady můžeme nějak donahrát, protože rozhodně se jako takhle k Víče chci ještě vrátit, jak v budoucnu budou debutovat. A jako ono se strašně těžko takhle hodnotí, no jakože logicky se ti nabízí možnost, kdyby tam fakt nechtěl skrz tohle 100, tak ani tím castingem neprojde. Zase ona byla fakt hodně dobrá, takže ono by tam bylo těžký odvodnit, proč ji tam jako nechce, že jo, takže možný to je, nemám to jak vyvrátit, zároveň to nemůžu úplně ničím potvrdit. Každopádně nalákal jsem tě na tu skupinu, popřípadně na ten pořad, že bys tomu dala šanci, nebo? No jako já, co jsem se koukala, tak mě to docela zaujalo a myslím si, že jako se dokoukám na to, co, jako i, co měli za ty videa, jako k tomu, co vedlo vzniknout. Jako jo, ten A2K pořad. Jako já to určitě všem doporučuji, sice jsem teďka tady nějaký články už jako prozradil, ale vzhledem k tomu, že to bylo promováno takhle jako JYP a sám JYP právě třeba s tou Lexus, když měl teďka skladbu Changeman, tak jak se takhle dělá na sociální sítě vlastně nějaký to tančení na vertikální videa, tak vlastně tam i takhle jako měl zařazenou tu Lexus na tančení, a takže jako tam člověk si řekne, že asi teda ta Lexus to jako zvládla, že jo, takhle i u jiných členek, nebo když si člověk pustí různý ty jejich pre-debut skladby, ale rozhodně ještě času dost, protože ty skladby, co takhle vyšly, tak vyšly v rámci toho, že v tom pořadu už nějak zazněly, že to není jako, že by jim teďka něco dělali jako pre-release ještě, než to jako vydáme to oficiálně, je to fakt jako vlastně vledně modlím to samé, co ze Stray Kids, proto jsem to takhle k tomu jako přirovnal, takže jako určitě dokud ještě nedebitovat, tak je spoustu času se tak nějak, nebo spoustu času, ještě je čas se tak nějak jako dostat na tuhle vlnu hype okolo Witchy, takže doufám, že mi dáte vaši zpětnou vazbu, že jsem někoho nalákal a že na té čeká skvělá budoucnost s tuhle skupinou a s budoucností K-popu jako takovým. Já se s vámi loučím. Ahoj. Tak se mějte, smějte. Čau.